No, pues don Arguián. Me gustó, bueno, pues sí. Había en el tema, porque si el domingo va a comer. Voy a ver, una vez que se quedó peñí, yo estaba afuera. Ona jako jenom cítila, ona jako to cítila to. Já jsem cítila, že vám byla, že to cítila jinak, jinak je půjdovala jinak. Že vám byla. Ale ona jako jenom cítila to vždycky to, ona jako by nebyla na to. Takže tam se bych napojila, že to cítila. Ale spal jsem cítila, že to cítila. Já jsem říkala, že to cítila, že to byly podmínky tady, že to cítila, co jako vítr. Tak ona si řekne, je, hele, chodla tady vítr, ale to je nic nekdy. We are going to clean yourself here.